Konečně můžeš volit svoji řeči, veď rovnou rádi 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 Když máš citronovou, tak kadí papírový peníze. A já jsem to ještě do... Ten by nám zdoložil, když máš pobyvy, tak kadíš malou nož. Kola nož, pár koš. Pár koš už dejš nož, ale... No, to... no výborně, tak dáme si další hru, tam má název tisková konference, tiskovka. Zahraje si Michal, už tomu do zádu. Michal mi za úkol poznat, jakou postavu představuje a musí na to přijít tak, že vlastně se zval tiskovou konferenci a novináři, což budeme mít tři, ho svými umlými otázkami vedou k tomu, kdo on je. Tak, počkám, no, si to opáme, pokud někdo by se to vyfotit tady... Michal, kdo ty naše fotku nemá. Tak můžu jít tak políhat, děvče. Je tam někdo? Pojďte, pojďte. Pojďte, nebojte se. Co bude výkonovodný za postavu. Máme nějaký nápad. Že bejte nežijící. Ale jako jméno, jako by bylo mi to chtělo postavu buď literáři, nebo nějakou, jako třeba Jan Hus, nebo takhle. Bylo, že jako, že konkrétní, ne analytička, ale jako konkrétní jméno. Don Kicho. Není špatný, co dál? Bill Gates. Vali. Kvary? Není kdo Vali. Protože budu tak, nebo co? Superman. Budu tak. Superman. Kdo? Michal Sokálek. Kdože? Stalina Drábová. Stalina Drábová. Ale by to chtělo jako nějaký lidi, co známe, ne vaše Drábová. Navíc já mám pozitivní vztah k marihuaně, takže možná právě proto. Monika Krabata z časopisu Moje psychologie. Chci se vás zeptat, nepropadáte někdy marnosti?
Stává se mi to velmi často, speciálně teď v posledních měsících, kdy opravdu cítím malinkou duševní nepohodu, ale právě proto nasedám na letoun a jezdím do toho Holandska, kde se mi nálada výrazně, ale opravdu výrazně zlepší. Předtím se tam špírek, časopis, úzda a úzlabina. Mě by zajímalo... Úzda, úzlabina. Já jsem tam, jak se řekne, jak jsou žerou ty koně. Obrok. Ono. Korito. Úzda a korito, promiňte. Já jsem tam nový. Já jsem se tím dělal druhém právu. Předělat, takže Ředislav Škvírek. To jsou ty uzla a prk. Když jste byl mladí musketýr? Často jsem si s kamarády z ulice na musketýry hrál, ale mým snem bylo stát se novinářem. A promyšlel jste někdy, že byste na té svině líní jel i velkou Pardubickou? To mě opravdu ani nenapadlo, myslím si, že bych všem soutěžícím překážel. Nepřemýšlíte o tom vyzvat na souboj solární panely? Poslední návštěvy Holandska vzal málo matroše, protože opravdu této otázce nepřemýšlím o tom, že bych vyzval na souboj solární panely. Přemýšlel jste někdy, kdybyste toho krypla, co s váma furt jezdí, vyhodil a vzal si k tomu třeba Saturněna nebo někoho jiného? Víte, on se jeví jako krypl, ale víte, když jsou dlouhé hladné večery a noci, tak taková minimálně psychická podpora přítele vždy potěší. A jděte spolu. No ještě s tím chrápete, to byste. Ano, občas sdílíme společně přístřešek. Jsem někdo, kdo jezdí na oslovy a má kamaráda. Ježdí to na koně, vy máte koně, ten váš kamarád má osla. A co na to ta vaše milá, že jste bisexuál, nemá tu nějaký výhrady? Ne, občas si to rozdávám se svým koněm. Já mám dost říct, že nejste žokejvání. Myslím, že ten kone dá. Ale občas říkám, za dlouhých hladných zimních večerů, víte, jak se říká, lepší než lidí. A myslím, že bys to měl dát spíš nažrát, než ho je sexuálně obtěžovat. Jsem Don Quixote?